Ok, ještě trapnej tuhle tu challenge už točil Pepis. Čau, moje jméno je Ogi a já tě vítám u dalšího videa z Clash Royale a dneska tady máme další speciální challenge s dalším speciálním deckem a tou speciální challenge, která je nejdražší deck ve hře, který jde vytvořit, ten má teda 6,6 elíku, ale ne, počkej, já vím, že jsi složil deck, který byl dražší, já ti to vysvětlím, jo, hned to bude. Minule jsem točil nejlevnější deck a říkal jsem vám, že pokud po těm videem dáte 7000 likeů, že natočím zase ten nejdražší, že jste tam zbořili, dali jste jich tam necelých 10 000, takže za to bych vám chtěl strašně moc poděkovat, do příště bych vás poprosil o nějakých 7500 likeů. Protože to musíte zbořit znova a já vím, že to dokážete, není to nic těžkého. Takže běž tam kupnout like. A teďka ti musím vysvětlit, co v tomhle tom deku dělá ten mirror a jak to, že se ti povedlo složit dražší deck. Podívej se, já můžu vzít nejdražší kartu. Vezmu třeba Elite Barbie, který tady mám teďka takhle na ruce. Zaměním to za mirror a jak vidíte, ty brďo, průměr tohle z toho deku je najednou 7,1. Já jsem to měl 6,6 nebo kolik a říkal jsem, že mám nejdražší deck. Já jsem nekecal. Protože já když teďka zaměním zpátky ten mirror za ty Elite Barbie, spadne to sice na 6,6. Jenomže když hodíte kartu přes mirror, tak je o elixir dražší, což znamená, že tři mušky by stály 10, golem 9, velká peka 8, láva 8. Kdyby se tyhle ty karty takhle sečetly, tak to vytvoří větší průměr než 7,1. Samozřejmě, jak už jsem říkal na začátku, tohle video točil i Pepis, ale já už jsem ho chtěl natočit strašně dávno. Vlastně jsem natočil ten nejlevnější deck dřív než on. Ještě to je úplně jedno, kurva. Mně je to úplně jedno, proč to tady řeším? Prostě jsem tohle video natočil, taky OK, užijte si to v mém podání, my jdeme útočit, já doufám, že se mi bude dařit, jako vždycky. Ten deck je nehratelný a já to moc dobře vím a říkám to takhle dopředu. Jedinou mojí výhodou je, že jsem teďka na docela nízkých pohárkách, protože sezóna, nechci říct, že začínala před chvílí, ale zase jsem nějak moc nehrál. Mám elixir kolektor, který jsem tam hodil, dokonce mám i namirodovaný elixir kolektor teďka. Což znamená, že mi tam poslal Hograidera. A že já mám po towerce, ale to vůbec nevadí, já se tím nebudu vůbec nějak nervovat. Já musím dohnat tu elixirovou ztrátu, nebo elixirovou ztrátu, já vlastně nemám moc elixirovou ztrátu. Já prostě potřebuju nahnat strašně moc elixíru, jestliže je tohle nejdražší deck ve hře. Takže jsem poslal lávu, ta bude tankovat. A teďka se o tuhle tu peku musím postarat třeba mušketama. Towerka dostane tak 2-3 hity, ale hej, co se dá prostě dělat, jeden hit je tam. Druhý hit taky, ale teďka tady mám tři mušky, které pochodují dopředu. Jednu mušketu, která pochoduje dopředu. On hraje ještě Goblin Gang, přesně jak jsem říkal, už je tam. Dobře, fajn, v tomhle tom videu se bude docela padat, jako vždycky. A napadlo mě, že příští video, vy si o to už docela pěknou dobu píšete, napadlo mě, že bych příště natočil video, kde bych šel se svým normálním deckem, se kterým hraju rank, a prostě dal nějaký rank, nějaký ty poháry bych pušoval. A myslím si, že by to nebylo vůbec špatný, abyste taky viděli, jak hraju normálně, protože to, co tady předvádím teďka, není úplně normální. A to, že teďka jsem mu tady hodil úžasný dva kolektory, který že fireballnout, to je taky úžasný. No nic, házím velkou peku. Já si myslím, že teďka už týpkovi došlo, že hrajou nejdražší deck, pokud není úplně blbej, tak ho to snad napadlo. Peka versus peka, nevím, jestli to tam moje vyhraje. Je na 6, teď to vyhraje ještě s pomocí té towerky. On hodil fireballku, na kterou jsem pro boha živýho čekal. Teďka jenom aby to ty mušky nějak zvládly s tou pekou. Protože já jenom doufám, že nestačí přesajklit k jeho fireballce, protože to by byl docela problém. Já nevím, jestli jsem měl házet víc barbhat, nebo co jsem v téhle hře dělal špatně, ale přesně takhle by to vypadat nemělo. Vůbec třeba jsem nekoukal, jak se dařilo Pepisovi v tomhle tom, vůbec nevím. Ale myslím si, že to nebudeme mít zas tak rozdílný, protože tohle je strašně šílený. Tohle je strašně šílený deck, já to s ním ale zvládnu. V tomhle tom videu dám jednu výhru, zaručeně. Jednu výhru tady v tomhle tom videu prostě dám, ať se děje, co se děje, ať je tohle video jak dlouhý, jak chce. Prostě to zvládnu. Teď jsem na rovných 4000 pohárkách, teďka nesmím spadnout pod ty 4000, to by bylo docela trapas, takže jdu zase nahoru nad 4000, jasný, tahle bitva to rozhodne, podívejte se. Začnu teda trošku, teď jsem chtěl říct pomalejš, tady v tomhle ten deku nejde začínat už pomalejš, tenhle deck je tak pomalej, že to není ani možný. Začneme barbhatem a pomalinku, prostě se rozjedeme, začneme těma barbarama hezky v klídku. Proč hrajeme Magic Archer, když hraju takovýhle deck, krucifix. Já mu ho tam nechám na té towerce, možná to pak hrozně obrečím, ale já mu tam opravdu nechám, protože tenhle ten deck je tak šíleně drahý, že prostě si nemůžu dovolit jen tak někam vyhodit nějakou kartu. Double barbhat, tohle si myslím, že by mohlo doprčit toho Dark Prince zastavit. Mohli by vylíst ty barbaři, děkuju. Na poslední chvíli záchrana. Fireballka, která naštěstí netrefila ty barbary. Towerka, která si ani nehytne, protože střílejí nějak strašně úžasně. Ty zepis byly tak dobře načasovaný, nějak se tam prostě sešly, že ta towerka by to nezvládla. Čtyři barbary tady teďka máme, šest ještě s těma vzadu. Doufám, že to nezastaví nějakým spelem, pro boha. Magic Archer musí chcípnout, Magic Archer je dole. Ta velká peka je jenom na trojce, to je super. Velká peka je dole.
teď tady máme Goblin Gang, o který se ty barbaři snad tady už postarají s tou taberkou, to je fajn. Dostávám se do vedení s tímhle s tím šíleným deckem. Já si pravděpodobně pumpnu, to bude asi jediná pampa v téhle hře, víc si toho dovolit nemůžu. A jeho towerka má jenom 860 hit pointů. Další hit už by tam být neměl, když se koukám na ty Zepis. OK, co on tam ještě hrál? On tam hrál tu velkou peku, měl tam G-Gang, Zepis a Dark Prince. Toho jsem přesně hledal. To je ta blbá karta, která tady teďka přijde. Můj barbař se o to snad postará, nepostará. Ne. Já tady pomůžu. Pomůžu pekou. Velkou pekou samozřejmě. Tady nebude problém. Naštěstí si ten Magic Archer nedostřelí na moji towerku, protože to by byl docela problém, kdyby dostřelil na moji hlavní towerku. A jak tak koukám, tak když tady mám ten barbat, tak to je, tak to strašně pomáhá. Jak se prostě domečkuje a z něho lítají ty barbaře, tak je to šílená pomoc. Já jdu lávu na druhou stranu, ale. Mega Knighta na tyhle Zepis, ty musím sundat úplně hrozně rychle, naštěstí se to nějak tak povedlo. Teďka položím tři muškety. Ten Mega Knight to s tou taberkou opravdu zvládli. Máme tady šílený push, naprosto nezničitelný push. Máme tady totiž lávu, no ok, taberka je dole, ale mám se u toho popo. Byl tady velký golem, ještě nerozprsnutý v tu chvíli, láva a tři muškety, nakonec se ho teda zůstala jenom ta láva a golemit. Ale my tu jsme vyhráli. A když takhle koukám na tu kramčestku, já to mám pro vás připravený ještě úžasný opening, je to klančestka a kramčestka, tak doufám, že si to užijete a doufám, že padne nějaká legenda, takže to proklikám, není tady nic zajímavého. Peka, ok, epická karta z kramčestky, to je docela v pohodě. A klančestka, tam by mohla být i legenda samozřejmě, ale neurazil bych se, kdyby tam byla. 16 a 20 goldů, 9 milionů, Horda, Knight, Tesla, Eros, Goblin Hat a tři barbarbarly. No, mohlo to být lepší, ale teď jsem chtěl říct aspoň, že tam byl ten epic je tam potvrzený, krucinál. Ta legenda tam být mohla, co pak o to, ale my jdeme do další bitvy, do bitvy číslo 3. A nejúžasnější by bylo, kdybych z toho videa vyšel s výsledkem, kdyby byly víc výher než proher. To by bylo samozřejmě úplně skvělý. Mirror cannot be used as a first card. Děkuji za info, děkuji. Já teda položím ten kolektor jako first card. Máme tady dalšího princa boje, nevím co to melu. Double prince boje, takže doufám, že ten barbat stihne vysunout. Nevím proč říkám vysunout, prostě vytáhnout ty barbary. A já mám pocit, že jsem tímhle s tím krokem zabil i kolektor, naštěstí nezabil. Tak jsem zabil svoji towerku. Nevím, co bych teďka zahrál. Nevím, jestli to ta towerka přežije. Ten barbat byl na poslední chvíli vytažený. O můj bože, kdybych ho tam nehodil a třeba ho dal jinam, nebo bych ještě vteřinu počkal. Tak budu mít za chvíli i po druhý towerce. Takhle jsou ty elite barbaři aspoň bez hitu. Já teda půjdu golema v klídku. Potom asi lávu. Ne, ta raketa mě docela mrzí. Ten barbat se tam hodil. Tam bylo docela v pohodě. A nebo jakož použil raketu, tak tam pravděpodobně pošlu tři muškety, protože budu doufat, že žádný lepší spell nemá. Barbaři dokonce dávají hit na té towerce. A já nebudu opravdu nic čekat, já jdu tři muškety, nebudu je splitovat, není kam, ta jedna by stejně na druhé straně chcípla. Poiznuje to, což mě docela překvapilo. Muškety jsou na towerce, mě se úplně rozzářil obličej. Kolem si myslím, že už teďka jenom pár hitama dodělá tuhle towerku. A ještě 96 hit pointů, towerka je 100% dole. A já nevím, co teďka hrát. Já doufám, že jsem teďka neudělal největší chybu ve svém životě. Asi ano. On teďka půjde ještě toho Dark Prince. Já teda hodím barbhat, budu doufat, že mě to zachrání minimálně od tohohle z toho prince. Na chvíli, že to zpomalí toho prince. Protože teďka budu moc vyhodit peku. Velkou peku. Prosím, velká peka je tam. Prince musí umřít, ten je hrozně silný. Prince je dole. A já jsem si poradil s tím jeho pušem. O můj bože, podařilo se to. Posílám golema. Golem, já nemám nic proti tomuhle. Splitnu muškety. Oni jsou teda jenom na 11 ty minioni, ale stejně jsem se malem popo. Tři barbaři. Pane bože, jsou dva a jsou to elit barbaři. Tři muškety tam teda jdou a já je můžu namirodovat. Já jsem na to úplně zapomněl, já počkám, až se tady towerka lokne. Sledujte! Teď jsem prsknul, jak jsem se u toho poto. Tohle týpek nemohl čekat, máme tady 6 mušket ve hře. To není možný. To je taková síla. Já pošlu lávu, protože už nevím, co posílat. Dark Prince jde dolů. Mega Knight jde dolů. Jeho. Free Crown! Týpek úplně naštvaný. Jak tenhle stand deck může fungovat? Vysvětlete mi to. To není možný. Máme teda víc výher než proher. Máme dvě výhry ku jedné prohře. A zase je to možná jenom tím, že jsem na začátku vyložil ten barbhat, protože ten strašně pomáhá, jak zpomaluje celkově ten etek, jak odráží, jak defendí, tak ty barbaři z toho lezou. To je skvělá věc prostě. Nevím, kolik bitev ještě stihneme, jednu, maximálně dvě, ale jdu do toho a jako fakt si věřím teda teďka. To už byla druhá výhra v řadě. Máme tady týpka level 10. Tyhle ty týpci mají většinou lepší karty než já a ten barbhat jsem nestihl. To vůbec nevadí.
aspoň bude nenahitovaný a budou z něho líst furt ty barbaři. Pár Hograider hitů. Jak vidíte, tady ten můj deck je tak silný, že jsem si v té minulý hře mohl klidně dovolit sundat si towerku. Nechat sundat moji towerku oponenta. Takhle jsem to myslel. Pravděpodobně položím další barbát. To inferno to bude se chvíli brzdit, ale to nějak nevadí. Nevím, jaký barbaři z toho vylezou, je to barbat jenom na 9. Mirror mám taky slabý, stejně jako ty barbaty. Teďka tady máme 4 barby, to je fajn. Já položím kolektor. Já už nevím, co s těma budovama mám dělat. Položil skarmu, OK, tak tu samozřejmě nechám bejt, nemusím vůbec reagovat, to je fajn. 2 minutky do konce, nevím, proč to říkám. Giant Skelly. Já jsem tak strašně mrtvej. Pokud si ta peka ještě nedá hit, dobrý. Kdyby to ta peka nepřišla, zepnu mi ty barbary. A podívejte se, další 4 barbaři budou na towerku. A už teďka vedu. OK, skarma to pořeší samozřejmě. Já pošlu golema. Ježiš, tohle je super. Přemýšlel jsem, že toho hoga budu ignorovat. Já hodím 3 muškety a hodím je takhle. Teď? Ne, tak teď. Do prčic! Já jsem to s tím elixírem nějak neodhadnul. 300 HPček na věži a minuta 15 do konce. Giant Skelly úplně zbytečný. Myslím si, že jak půjde za tím golemem, takže ty muškety by mohly přežít. A ne. Obě přežily. Inferno nestihlo sundat golema. Tady ta towerka půjde dolů a já připravuju naklonovaný muškety, že je hodím na tu druhou towerku. Naklonovaný muškety jsou položený. Jsou na 9, teda stejně jako ty normální. A další muškety mu teda jdou ničit jeho druhou towerku. Jeho druhá towerka je dole, golemi ti tankujou. Já už jsem chtěl křičet, máme tady další výhru, ta výhra tady ještě není. Týpek to nevzdává, já už jsem myslel, že to vzdává. Docela jsem se těšil, že to vzdává. A není tomu tak. Já jsem chtěl teďka nějak rychle přesajklit karty, ono to nejde rychle přesajklit ty karty, jo. Inferno bude distraknutý, lava papa. Ne. Tohle nebude free crown. Och jo. Oh, to je škoda. Pojď, 3 muškety. Ne, to nebude free crown. Je to strašná škoda, že to není free crown. Tak jako tak je to další výhra. Už 3. v řadě. Tohle video jsem zapínal s tím, jako že hej, OK, tak jdu zase něco prohrát. Oni se ty lidi nezblázní, prohrávám furt, lidi jsou zvyklí. Protože v tom videu s nejlevnějším deckem jsem taky furt prohrával, ale 3. výhra v řadě a teďka jdu na 4. To je naprosto dokonalý výsledek, musím říct. Začínám kolektorem, všechno stíhám. On zatím nereaguje, přetýká. Poslal raketu. Tak já pošlu další kolektor. Myslím si, že s tímhle nepočítal, protože kolektor a mirror se v deku jen tak nehrajou. Začal Tombstone úplně pozvolna, takže já jsem teďka úplně v klídku. Uvidíme, jak bude hrát dál. Má samozřejmě tu raketu, takže asi když budu házet ten barbat, tak hodit ho sem, to by mi bylo líto toho elixír kolektoru, takže to klidně hodím sem a přijmu tu tower damage, která tam bude. První karta pořádná, kterou teda vyložil, je od něj peka velká. Já už jsem položil i barbat, takže to bude zase chvíli zpomalovat, to je super. A asi pošlu golema teďka, protože mě nějak nenapadá nic lepšího, co bych mohl tuhle chvíli poslat. Má tam elektrovězarda, ještě že ty barbaři budou zpomalovat, než ten golem přijde, protože... No, jestli tam bude hrát ještě tornádo, jakože bude, tak to bude fakt ideální. Já musím distraknout tohodle Exíka, protože ten mi toho golema zbytečně hitoval a Mega Minion... Jaký Mega Minion? Meganec si s ním úplně v pohodě poradí. Máme peku na towerce, nevím proč jsem to tak nechal, proč jsem to nějak neřešil. Tower down, moje tower down. Hraje raketu a já jsem položil 3 muškety nesplitnutý. Samozřejmě jsem si to uvědomil, samozřejmě jsem na to taky dojel. Já bych tu poslední bitvu rád vyhrál, máme 3 výhry 1 prohru, že jo. Tohle je tak jako tak poslední bitva, takže budu v plusu v tomhle videu, což je skvělý. Ale, hej, jako chci víc, chápete, chci víc. Házím teda peku, nevím, jestli to je nějaký dobrý k něčemu. On hraje ten Tombstone, což je strašná svinárna v tuhle tu chvíli, protože to mě hrozně mě to zbržďuje. Nevím, jestli mám mít double lávu nebo něco, co, on hraje Exíka. Samozřejmě, hned jak jsem to dořekl, tam položil. Já nevím, co mám dělat. Podívejte se, co tady vyvádím, jo. Prostě házím ty karty hlavně, abych mu nelezl do té jeho liney. Ale to je prostě těžký. Já nevím, kam to mám dát teďka. To je úplně zbytečný tohle z toho hrát. Tahle bitva je prohraná, protože já vlastně ani nevím proč. Možná jsem zase málo pokládal ty haty. Nechci přijít o druhou towerku. Dobrý, druhá towerka přežila. Alespoň, že jsem prohrál jenom 1-0,
to je docela ještě takový jako přijatelný. Mám víc výher než proher, což byl cíl, který jsem si ne ani vlastně dával, já jsem si tenhle cíl nedal do dnešního videa. Já jsem prostě strašně rád, že to vyšlo. Chtěl bych vám hrozně moc poděkovat, že jste dokoukali tohle video až do konce. Pokud se vám líbilo, nezapomeňte nakopnout like, pokud ještě nemáte, tak rozhodně přilažte odběr. A ať už máme těch 100 000, taky říkám to v každém videu. Těším se na vás zase u dalšího videa, mějte se krásně a nazdar.